V neděli se pojede v Pardubicích 75. ročník závodu o zlatou přilbu. V pondělí bude navazovat 54. ročník memoriálu Luboše Tomíčka. No ale budou se jezdit ještě další závody. Právě o těch závodech se budeme bavit s mými dnešními hosty. Tím prvním je Evžen Erbán, který je manažerem závodu o zlatou přilbu města Pardubic. Vítám ho ve studiu. Děkuju. A ve studiu vítám i Pavla Ondrašíka, sportovního ředitele autoklubu Markéta Praha, která pořádá v pondělí Tomíčkův memoriál. I jemu přeji krásný den. Dobrý den. My v té rekapitulaci těch plochodrážních závodů začneme v Pardubicích. Jede se tam od pátku do neděle. Pojďme divákům připomenout, jaké všechny závody je tam čekají. Tak vlastně my začínáme takzvaný ten pardubický plochodrážní festival už pátek ve 20 hodin finálovým závodem mistrovství Evropy jednotlivců, kde vlastně je ta plejáda těch top závodníků. Pokračujeme v sobotu flatrackem, to je mistrovství světa, a hned na to navazuje zlatá stuha juniorů, je již už 49. ročník. No a v neděli, aby to nebylo málo, tak máme 75. výročí, vlastně 75. ročník zlaté přilby města Pardubic. Diváky samozřejmě zajímá jezdecké obsazení. Můžeme říci, že je startovní listina už 100% daná, a které jsou tam největší hvězdy? No tak startovní listina je daná, ovšem plochádra je plochádra a plochádra se nejezdí jenom zlaté, jezdí se každý den vlastně. Včera bylo Švédsko, dneska je Dánsko, tak startovní lista je plná zatím a doufám, že se nikdo nezraní, že všichni přijedou, a myslím si, že na účast a kvalitu jako si nemůže nikdo stěžovat. Máme tam vlastně dva mistry světa, máme tam Jace Nadoela, máme tam Chris Holdera, máme tam trojnásobný vítěze, opakuju se, zase je to Doyle, máme tam vítěze zlatý přilby Dudka, Antoine Lindbecka, nerad bych na někoho zapomněl, ale je tam 36 závodníků, bohužel jenom 5 našich. Zmínili jsme tady Jasona Doyla, on měl v předchozím závodě Grand Prix ve Vojens těžký pád, závod nedokončil, vy jste s ním neustále v kontaktu, bude schopen vlastně týden po tom pádu absolvovat tak těžký závod, jakým je zlatá přilba? No, já jsem Jasona volal už v neděli ráno, to jsem měl obavu z toho, když jsem ten pád viděl, co mu je, no ale nebyl ani telefon a sám večer zavolal, tak jsem učinil ten dotaz, jak to s ním vypadá, on říká, neměl obavy, já jsem v pořádku, byl jsem potlučený, ale zlomeného nic nemám, takže se dopadu vystěším a v sobotu se uvidíme, takže nic se zatím nezměnilo, nikde už snad neupadají na chodbě, tak snad to bude dobrý a bude tam. Zmínili jsme, že se v Pardubicích jedou 4 závody v průběhu 3 dnů. Jak to zvládne dráha? Museli jste je nějak speciálně připravovat? A tak dráha je na to svým způsobem zvyklá. Tam je, my jsme vždycky dělali 3 závody, teď asi jsme měli hodně roupu, jak jsme přijeli ještě flatrack, který si myslím, že za ty dráze až tolik neublíží, protože tam se jezdí gumy ve vzorku a není to taková jako střelba, jako třeba v ty plochy dráze, takže dráha, věřím, když nebude nějak trucovat počasí, že dráha vydrží a bude vždycky taková, jako zatím v posledních ročnících byla. Ta byla kvalitní a jestli s tím byli spokojení, takže věřím, že tak bude i letos. Na pardubický plochodrážní víkend naváže 54. ročník memoriálu Luboše Tomíčka. Na Pavla Ondrašíka míří podobná otázka jako na Evžena Erbana. Startovní listina, to je to nejdůležitější, co fanoušci hltají. Jaká bude? No, tak startovní listina se nám podařila opět udělat velice vyrovnaná. Je tam spoustu men, který vlastně ten závod můžou vyhrát. Ani bych se nedokázal tipnout. Teďka jsou tam jezdci, ať už jedou bývalí jezdci třeba z Grand Prix, nebo budoucí jezdci v Grand Prix, jako třeba Simon Wozniak z Polska, Antonio Lindbeck ze Švédska, Anders Lebeděvs, který vlastně naskakuje průběžně už druhým rokem do závodu Grand Prix. Je tam Dan Peter Kildemand, velká hvězda World Cupu letošního, Rasmus Jensen. Takže ta startovní listina je opravdu nabitá a k tomu doufujeme, že i ty český diváci budou tíhnout a budou chtít vidět tyto zajímavé souboje při pondělním memoriálu Luboše Tomíčka. Při letošním ročníku Grand Prix, který se jel v Praze, byla podstatně větší návštěva než v loňském roce. Očekáváte podobný fanouškovský trend i u memoriálu Luboše Tomíčka?
Já si myslím, že v letošním roce se ten trend opravdu zlepšil, takže doufám, že i v Pardubicích budou mít víc lidí, doufám, že i my v Praze, protože opravdu ten zájem těch sportovních fanoušků je letos větší a mají chuť na ty závody. Udělali jsme to proto i od 18 hodin, aby ty rodiny s dětmi na to mohly, aby prostě ten čas na to byl a udělali si krásný podvečer takhle na konci září. Když hovoříte o tom krásném podvečeru pro fanoušky, vy jste pro ně připravili i program, který není pouze jenom sedět na tribuně a koukat se na závodící motocykly. Tak my se snažíme to trochu zpestřit těm divákům, aby tam v tom zákulisí nějaký doprovodný program byl, aby tam byly nějaké atrakce pro děti. Takže toto určitě budeme držet před závodem. Vlastně ve 4:45 do 5 hodin se můžou podívat do parkoviště závodních strojů. Od 5 hodin potom připravujeme autogramiádu jezdců. Jejíž hlavním tahákem by měl být Bartoš Marzlik. Budete lákat i někoho ze závodu Zlaté přilby z té jejich startovky, aby přijel i do Prahy? A co zmiňovaný Bartoš Marzlik, kdy ho tam diváci uvidí? Tak samozřejmě startovní listina je z 90% tvořena lidma, který, nebo závodníkama, který startují v neděli nebo v pátek v Pardubicích. Vlastně je to teďka připravený, takže jsme vybrali 15 lidí, máme tam jedno poslední volné okénko a doufáme, že buď ho právě napíšem Bartoše z Mazlika, anebo vítěze třeba Zlaté přilby v neděli. Ve velmi velkém zápřahu budou tři jezdci z té české absolutní špičky, Václav Milík, Jan Kvěch, Petr Chlupáč. Jak vidíte jejich šance v těch jednotlivých závodech? Václav Milík s Janem Kvěchem pojedou tři závody, Petr Chlupáč dokonce čtyři. Ano, tak víte co, závodníci jsou o to, aby na to byli připraveni, aby na to byli zvyklí. Není to poprvé, kdy jdou třeba ve třech hned si závody. Než už na to bude, jak říkám, Petr Chlupáč, ten vlastně, ten jde všechno, co se dá, takže ten bude závody čtyři, ale je to mladý klub, tak věřím, že to vydrží. Když plochá dráha je 1,5 minuty na jízdu, jak to zase není tak krutý, a tam je to spíš o tom stresu, o té hlavě. Ale když se někoho zeptám, jako chceš to jet, nebo mám ti dát pauzu, ne. Chce jet všechno, takže jako je to dobře, že chtějí pořád závodit, ale asi si budou muset s někým vyrovnit, že je potřeba někdy si odpočnout. Ale tohle jsou všechno ještě mladí kluci, jak ti to vydrží. Posledním českým vítězem Zlaté přilby byl Václav Milík v roce 2017. Vy ale tou kvalitou startovní listiny příliš českým jezdcům neulehčujete ten boj o slavnou trofej. No víte, ono Pardubice jsou zvláštní. Vemte si Jirka Štancl, který je pětinásobný vítěz Zlatý přilby, tak nikdy ve světovém finále nebyl lepší než desátý. A na tom našem závodě dokázal všechny ty mistry světa porazit, takže tím, že zveme ty lidi, my už si nemůžeme dovolit pozvat nějaký bečka, my si musíme zvát ty top a ti, kteří mají čas, opravdu nejlepší, jak tam jsou. A tím pádem jako jsme si nastavili takovou laťku a ti naši závodníci vlastně, to je takový závod, kde se oni můžou ukázat světu a nejen u nás, ale vemte si, že je tam hodně polských promotérů a myslím si, že těm klukům dneska jde hlavně o Polsko. To je taková velmoc dneska, že jako těžko, kdo s tím může soupeřit a když se chtějí prosadit, musí se ukázat a na Zlatým přilbě mají něčeho možnost. Prestižní je také účast v Tomíčkově memoriálu, když se podíváme na listinu vítězů, vidíme tam poslední české jméno v roce 2010. Zvítězil tehdy Matěj Kůz, který mimochodem bude spolukomentátorem přenosu České televize z Tomíčkova memoriálu. Pavle, jak se díváte na ty šance českých jezdců právě u vás v Tomíčkově memoriálu? No tak je to těžký, protože jak říkal tady pan Erbanta, to startovní pole je vyrovnaný, ty závodníci jsou vyrovnaný, ale každý ten závod začíná od nuly, takže vzhledem k tomu, že Vašek Milík už byl několikrát druhý, Honza Kvěch byl třetí, takže určitě ten jejich zálusk na to vítězství v tom Tomíčkově memoriálu je stejně velký jako v neděli. Jan Kvěch živí zatím v těchto chvílích ještě šanci na to, že by mohl startovat příští rok v celém seriálu Speedway GP. Jak vy vidíte ty jeho šance po posledním závodě ve Vojens, kde se to tam výsledkově úplně promíchalo?
Bohužel výsledkově se to promíchalo, protože Dan Madsen se tam dostal zpátky do hory o tu šestku. Jason Doyle naopak po tom pádu trochu klesnul, takže bude to zajímavý. Myslím si, že to bude zajímavý až do poslední jízdy v Toruni a budeme určitě držet palce jak Martinu Vaculíkovi, aby získal tu vytouženou medaili z mistrovství světa, tak Robertu Lambertovi, aby se udržel v té šestce, nebo Jason Doyle, aby se tam naopak do ní vrátil. Co znamená termín tohoto víkendu pro organizátory závodu? Musíme říci, že se to jede vlastně mezi předposlední a poslední Grand Prix, tudíž třeba někteří závodníci se soustředí na závěr sezóny, jako třeba Martin Vaculík. No tak to zatím to je jenom Martin Vaculík, který jako trošku myslím nabral vítr po tom Cardiffu, kde byl úspěšný, když můj názor je ten, že tu všude mohl jet, protože každý těžký závod to mezi doby je dobrý a vlastně, když bude odpočívat, tak není v té zátěži, ale je to jeho rozhodnutí, my to respektujeme, ale vemte si, že se jela v sobotu Grand Prix Toruň a k nám závodníci odtamtud přijížděli, Jason Doyle vlastně dvakrát po Toruni vyhrál zlatou přilbu, takže jsou to kluci odolní, jako opravdu to cestování, na co jsou zvyklí a věřím, že jim tohle vůbec neublíží, protože tu Toruň mají vlastně až týden po nás, takže to je tak. Tam se dá i vylečit nějaké lehké naklepnutí do té doby, takže věřím, že všichni, kteří tam pojedou, tak pojedou naplno a že vůbec jim to neublíží v Toruni. Já říkám, jako říká Pavel, přál bych si už kvůli Kvěchovi, aby ten Martin Vaculík a Jason Doyle se tam udrželi a aby jsme měli zase počas jednoho stabilního jezdce v Grand Prix. Můžeme na obou stadionech, jak v Pardubicích, tak v Praze, očekávat velice napínavé závody. Užijí si je i diváci u obrazovek České televize, ale na závěr, kdybyste ve stručnosti měli pozvat diváky k vám na stadion, jaký by byl váš vzkaz? Začneme u Evžena Erbana, který pozve do Pardubic. No tak samozřejmě, Pardubice jsou tradiční závod. Letos navíc máme 75. ročník, tak jsme pozvali všechny žijící vítěze ještě. A co víme, jako a co jsme hrozně potěšení, že k nám přijede Ove Fundin, který byl pětinásobný mistr světa na krátký dráze a vyhrál zlatou přilbu v roce 67 a letos se dožil 90 let. Takže si myslím, že to bude i pro diváky tahák, protože do Pardubic jezdili na závody 50 let, tak si ho pamatujou a určitě ho budou chtít vidět a to bych jim doporučil, aby viděli ty ostatní. Jaký je vzkaz Pavla Ondrašíka, kdyby měl pozvat na pondělí podvečer či večer na stadion na Pražskou Markétu? Já bych hrozně rád pozval všechny plochodrážní fanoušky na Markétu od 18 hodin, protože si myslím, že ten program je bohatý, závod bude trvat zhruba 2,5 hodiny, takže je to výborná příležitost vzít i děti. Děti mají vstup zdarma, určitě bude výborná zábava, má být dobrý počasí, takže myslím si, že nebudou vůbec litovat toho, že přijdou a třeba si můžou nechat podepsat právě toho Bartoše Zmrzlika u nás. Bude to zajímavé tedy, pánové, já vám děkuji za návštěvu ve studiu v tomto hektickém období příprav velkých plochodrážních závodů. My se potkáme na obou stadionech. Přeji vám příjemný zbytek dne a brzy opět nashledanou. Děkujeme za pozvání a přejem všechno nejlepší těm divákům, kteří přijdou a hrdecký sportovní zápoledně, aby viděli. Hezkou zábavu všem a budeme se těšit.